Máte už program na 5. a 6. října? V uvedeném termínu je naplánováno konání komunálních voleb. Lidé nejen z našeho regionu v nich rozhodnou, jakým směrem se bude jejich město či obec ubírat v letech 2018 až 2022. V České Třebové se o hlasy voličů uchází 8 politických subjektů, což je o 2 více než v roce 2014. Jedničku na hlasovacích lístcích si vylosovalo nové seskupení 27 statečných. Dvojku má koalice pro Českou Třebovou. Trojka patří komunistům. Čtyřku by si měli zapamatovat voliči nestraníků. Pětka připadla dalším nováčkům, tedy České pirátské straně. Sociální demokraté mají 6 a 7 má přinést štěstí Třebovákům pro zdraví a sport. 8 kandidujících stran a hnutí uzavírá ODS. Ve městě s kohoutem ve znaku bude mít zastupitelstvo 27 členů. V jeho řadách by se teoreticky mohli potkat 85-letý Jiří Pavlík z KSČM a 18-letý pirát Dalibor Beneš. O posty na Lanškrunské radnici usiluje 9 stran a hnutí. Pod číslem 1 se skrývá nové uskupení Společně pro Lanškroun. Dvojku mají rovněž nováčci, tedy Strana soukromníků České republiky. Trojku má Lanškrunské fórum. 4 patří občanským demokratům. 5 si vylosovalo ANO 2011 a 6 ČSSD. Třetím novým hnutím je Demokratické fórum, které má číslo 7. 8. subjektem už jsou komunisté a 9 má KDU-ČSL. Lanškrounské zastupitelstvo bude mít 21 členů. O jeden rok méně je nejmladšímu kandidátovi, jímž je Jakub vybíral za ANO 2011. Kmetem je 83-letý Josef Krátký z KSČM. O 2 subjekty na celkem 10 narostl počet v Ústí nad Orlicí. Tam patří 1 komunistům a 2 hnutí Ústí 2014. Pod číslem 3 následují Oušťáci, 4 připadla Straně soukromníků České republiky. Novým seskupením je změna pro Ústí s číslem 5. Stejně jako v předchozích městech i v Ústí nad Orlicí mají 6 sociální demokraté. 7 určil los občanským demokratům. 8 a 9 mají nové subjekty, konkrétně Ústí žije a Česká strana národně sociální. 10 by si měli poznačit voliči KDU-ČSL. Do Orlicko-Ústeckého zastupitelstva usedne 27 lidí. Možná se dostane i na 86-letého Oušťáka Jiřího Ela. Benjamínkem je 19-letý Bohumil Petráník z České strany národně sociální.